Joo. Taakse, Lapi. Oči Deni. Ne, právě ne. Tak dobré. Tak jedem, chlapi. Jedem. Hoši, ale nebude se flákat, jak mi tu první jízdu. Ty vole, botník je nějaký mokrý, to nevybral. To svědí, ano, ještě. Deni, nebrzdi. To je ale příjemný, ta voda, že? Makáme, chlapi. Představte si, že jedeme do výčepu. Do výčepu. Že tam mají Plzeň. Čepovanou, jako folu. Oši, co je? To vy jste brzdy, vy jste brzdy. Makáme. Levá. A všichni. Pojďme všichni. Hezky. A máme. Ahoj. Holky, ahoj. Pivo. Vodník se podíval na holky a málem spadl. Málem třeba. Jo, viděl babi a už letěl. A už letěl na mě a šel hlavně pádlem. Jo. Hezky. Ty jo, hoši, tak to bylo zkušený. Je. Yeah. Padlujme. Škoda, že to trvá tak krátce. Já byl tak 2 hodiny dolů. Že? Dobrý, Tome, běž. Ne, nebojte se. Dobrý, drž Marečku, padlo. Drž Marečku. Thank you.